Takže ahoj lidi, dneska natáčíme LPS školu a můžeme jít na to. A já teďka nastavím do auta. Takže už jsem u školy a já vystoupím. No. Dobré ráno, žáci. Dobrý den. Dneska máme matiku a já mám rozum testy. Tady máte testy. A já tady budu a budu se na vás koukat. Máte po hodině, můžete jít na velkou přestávku. Druhá hodina. Takže máme druhou hodinu. Chcete kreslit a máte to na celou hodinu. Tady máte. No, takže já kreslím umím, takže to je v pohodě. Třetí hodina. Chce říct všechny planety? Já. Tak pojď, Eli. Merkur, Venus, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluto. To už se nepočítá. Ok. Čtvrtá hodina. Tak máme matiku a tam máte počty. A teda už je máte na stole, takže počítejte. Zítra otevřete si za žákovskou, ale zítra se nejde do školy. Zítra. No, zítra je ředitelský volno. Protože Nelča, ta není tady, ta je nemocná. Takže Pájo, ano, ty odneseš úkoly a ty zítra přijdeš do školy, jo? A pak můžeš jít zase domů, jo? OK. Tak jo, tak si to napište a takže máte to. Tak ahoj a možná budu natáčet ještě nějaký video.